Takže půjdeme každý zvlášť nebo pospolu? Tam asi pospolu budeme lovit. Nějaký řece asi. Předpokládám. Předpokládáš velice správně. Čepel Virginský. Když nic neulovíme, tak můžeme tady pozbírat brambory aspoň. Grey foxes are actually redder than you might get from their name. So if you find yourself confusing them with red foxes, take a look at the tail. If you see a black stripe and tip, it's a grey fox you're dealing with. Víš, co je nejlepší, že když se u mě hýbeš, tak do sebe, tak neustále takhle máš štík. Takhle vypadáš, když se hýbeš. Jo. Mhm. A je... Wow! Jako ten spray už držíš dobře, ale vyskoč. Podívej se, hele, otoč se. Tak ale jsme dělali atletiku, vole. Ty vyskočíš asi výš, než stojíš do dva, jasně, střelec na odpadkovém koši, jo. Ne, popelář. Tak tady to je pravý měšťácký posed. No, to budeš statečný, až přijedou popeláři a vyfakujou tě. No. Tak jdem k řece. No, jdem k té řece. Tam kam? Tamhle? Jo. Nasprejoval ses? Zatím ne. Fucking noob. Za kolik máš vybavení? Asi moc ne. Mhm. Fucking noob. Tak co zjistím, kolik mám vybavení? No jako měšťák, minimálně 500 000. Já jsem mluvil prase. Hele, tamhle jeden, krokodýl před náma. Na východě. No tak střílej, já ho totiž nevidím ze své pozice. A tamhle, to je tamhle byl. Čupl do té vody. Můžeme hledat, no. Jsi nás slyšel. Sledoval, jestli tam je. Ale se všemu, Jo, aligátor americký. Mezi těma dvouma stromama, tak lehce vlevo od východu. A že už o tobě ví, jo? Asi jo. Jsem čupnul to pomalu jít. Musíš být nenápadný. Nenápadně, pěkně. Je tady pěkně... Kurá, se ale bojím, vole, tady mi vše vyskočí a už to vidím. Člověče, kdybych nevěřil tomu, co teď vidím, tak bych řekl, že to je aligátor, ale to je větev. Která vypadá jak nějaký zvíře. Já se radši vám tu pušku do ruky, ty vole. Já už vidím, jak tady po mě vyskočí, ty vole. Jste pane aligátor. Doufám, že ta brokovnice ho zabije. Není rozumný se možná otáčet zády. Jeden je za tebou, mimochodem.
Byl úplně jasný, se potočili. No a už myslím, že už mi jde po zadku, ale... Akorát tady jenom ty stromy vypadají jak aligátor, ty vole. No právě. Jsou dva aspoň. Jak se stavili ty budovy, to asi nejde, ne? Tady staví nějak. Ježiš, to si nepamatuju. No ale jako když jsou přímo někde na místě, tak musíš mi na to dostat těch prachu a tak dál. Jo. Jo, vidím ho. Vidíš ho, jo? Mám ho, no. Sakra, když si čupnu, tak ho nevidím. Mám to zkusit? Ty jo, jde přímo proti mně. Já nevím, trefil jsem ho do tlamy. V otevřené tlamy. Já nevím, co dostal. Já nevím, kam běžel. Proč jsi zde? Já se vám zmizí ve vodě, jak jsme v prdeli. Já ji nevidím ten flák krve, co měl vzniknout. Máme jenom povrchové narušení. Vždycky pokus. Tady mám, když šel do vody, bo. Třeba má pancéř, bo. Jo, tak já ho trefím do otevřené tlamy a on nic. To je hulvát. Tak je za 6, no, taky. Asi těžký ulovit. Já už jsem dva ulovil, ale... Je pravda, že jde mě tak jako spíš... přepadl. Na puzzle. Měli bychom být jako krokodýl Dundee, prostě na ně skočit ze zadu a bodnout je. Ale... Někde tady, u mě. Někde u mě. Hledám. Kurňa, kde je? Pomůžu ti, brachu. Tady varovný křičení. On je... Jak seš ty, tak jakoby před tebou. Směrem na severo-severozápad. Tam bylo to volání. No jasný, ale já ho nevidím ještě. Ale tam kde podle mě čuplej v tom křoví.
To daleko hled. Jo, je tam. Už ho vidím. Jo, u vody. U mě na severo východ trošku šel. Je tam pořád na tom severu, západu, tam. Ty jde na západ. Jo, jde na západ teda. Co vyplašil asi? Já? No, asi sensitivní na vodu, jdeš. Aligátor citlivý na zvuk vody. Kdo by to byl řekl? Mně tady není jako... Hele, já jsem našel krvavé stopy toho mýho aligátora. No vidíš. Asi po 10 minutách, když už jsem to ani ne, a už jsem ho ani nehledal. Krvavá stopa, míra krvácení velmi nízká. Jo, tady se posral z toho. Ne, to je krev? To bude možná ten, co jsi ho viděl ty. To bude možná on. Se ukáž klám. Je. Nebořal ty vody. Máme. Tady je víc, tady jsou dva. Jo, už ho vidím, no. Běží tam proti tobě. Na jeden vlezl do vody. A ten druhý je furt tam u tebe. Jeden běží naproti tobě. Teď by měl tam běžet. Jo, tam běží. Máš ho označený, jo. Vlezl ti do vody. Aha. Vlezl do vody, ale asi můžeme ho dostat, ne? No, já jsem ho ztratil teďka pod tou vodou. Jo. Jo, hele, leze ven. Je tam u vody. Jo, ty ho vidíš, já ho nevidím. On je za mým kopečkem. Jo, je přímo před tebou, jeden před tebou. Stoj. Tady. Máš ho značený, jo, teď. Jo, já ho vidím, ale jako nevidím, jako že v vodě, jako. Za kopečkem. Já tady nemám na něj dohled. Ty vidíš, doufám, moje označení, že jo? Jo. Jak se označuje? Ečkem. Kolečkem? Ečkem. Jako Emil. Tak. Já bych zkusil vystřelit. Ne? Ty vole, zmizel. Jsme oba vystřelili po něm. A teď je venku? Já ho nenechám, hajzlo prostě. Teď se ho ztratil, viď? Zatím vidím, ale nevím, jestli je to furt on. Běží jakoby od tam, odkud jsme přišli. Nebo spíš plaval teď. Teď už jsem ho ztratil.
Já jsem jednou viděl. Já tam je. Nevím, jestli to je on, ale... Já možná už ho taky vidím, toho tvýho. Tenhle, ne? Tady jsem musel trefit, ty vole. Mě říkají, že má takový tvůj kuřínek, že jsem ho trefil dvakrát. Má, je to aligátor. Sval, Daren, sval, Daren. No. Ty se kouknul? Už běžím. Skoro nevím, jak z toho můžu jít pryč, vole. Zavřít? Je hezký, že těm, že jim i svítí oči. No tak jsem ho napal úplně na hovno, vole. To mu napadlo do ocasu pořád. Ježišmarja, aligátor. Na to můžeš kouknout nebo nemůžeš? Počkej, já teďka mám svého vlastního tady. Jo, co zabil? Nevím, zase trefil jsem ho. Koukám, že má slabinu ve prostřed těla. Já tě vidím, ty mrcho. Kam splul ty, luline? Co u mě? Nebo to, ne, to je něco jiného? Já jsem 92 metrů od tebe. Jestli to mám přijmout nebo... Počkej, mě se tady ztratil krokodýl ve vodě. Já myslím, že ten pitomec vyleze. Ten pitomec naleze.
Ty vole, já jsem normálně s 6 ranama jsem ho zabil. Nejvíc jsem ho trefil, když jsem ho trefil do casní míchy. Brokovnicí. Stojíš tam fakt nenápadně. No. Takovou sadu jsem mu dal, a on nic. Vítěz soutěže? No vyhrál jsi. Vyhrál jsi challenge na bronzovou tu. To už možná bylo i na zlatou. Jo, takhle pán. No i na diamantovou, tady to je nějaký těžký zvíře, vole. Tak to musíš dobře trefit. No to je velmi obtížné, velmi obtížné. Teď podle mě budou čopovat tam dole, jak jsme tam viděli ten jejich čas. Prostě já ho trefím, krvavá stopa a on se lulínek, prostě on se prostě. A jo, taky tady do nějakých asi kilometr jsem ho tady skoro naháněl. On se prostě rozhodl, že už to nebaví se mnou. Čau, buřte. A můžeme jít dolů, jestli chceš. Počkej. Tady podle mě nebude, protože to je nějaká zóna, nebo nějaká červená, nebo co to je. Na mapě. On to možná teďka znamená, že když ho ulovil, tak tady teďka chvilku. Tamhle je nahoře. Na západě. Já jsem jednoho viděl. Jo, to bude krokodýl. Aligátor. Jo, provokuje. Jo, on je schovaný za třema stromama, no mě vykoukl jenom. Jo, je tam, no. Čověče, možná je mrtvý. Jo, tak teď dostal dobrý zásah, no, viděl jsem. Dostal? Jo, celý se prohnul. No, trefil, vole. Ale nevím, kam šel teda. No, hledám, no. Tak já běžím na místo. Je tam. Pasí pryč. Na západe. Je vodě. To je zajímavé, že si tě nemůžu označit toho hejzlo. Jo, je pořád tam ve vodě. Prší se ho co tam bude dělat. Já tam valím. Bez jakýhokoliv sraní. Jdu tam. Jo, jde na západ pořád. Jdu dobře, kde, naviguj mě teď. Do západě. Na západě, ale já nevím jak tě označit, vole. Ještě pořád na západ nahoru. Jo, už asi, na západ. Už ho asi vidím. No, teď je za stromem tam. A teď já poběžím, taky poběžím, no, protože... Chvilku kouká, nekoukám, jo. Ta nezmizí. Loďku nemám tak jako. Ty jo, ale já nevím, ten měl dostat zásah, já žádnou krev nevidím.
předtím se taky jako krv nevěděl, ono to nějaký zabugovaný nebo já nevím. Je tam pod tím mostem, jo? Pod jakým mostem, sakra? Máš ho označený. To je good, protože já vůbec nevidím. To ještě chvilku. Běžel zase na západ, ale... Já si zpozoroval a běžel. Bude jaký mostem. Přeby, ano. Jo, tohle. Když nevím, kam zmizel. Ale je ve vodě. Na západě ve vodě, ve prostředku teď to jezero. Musím trefit, jestli se to povede. Aha, jo. Asi nedostřelím. Ty jo, mě ignoroval naprosto, já jsem po něm vystřelil, on ignoruje. Vidíš, jo? A když je takhle ve vodě... Nevím, jestli to má cenu. A musel jsem trošku rozdejchat, ty vole. Já vám zase hejbe do prdelky. Mám zrovna za stromem, ty vole. Tak já jsem dám dalekohled. A v té vodě, ty vole. Nevím, jestli jsem ho trefil. Abo mi poslední dva náboje. Pak se můžu jít nakoupit. Ale kde je? Já ho ztratil normálně. Já jsem ho neviděl ani když střílel po něm už. Jo, já jsem... Tak na tom běžel a jsem na něj nekoukal chvilku. Co to je? Tak to nemá ne, nějaký turbo nebo něco takového, ty vole. Hmm.
No tak ty kráso, kam zmizel jako? Jako já, jak říkám, já jsem ani neviděl, po čem střílíš už tu chvíli, takže... On byl ve vodě. Jo, ale ani toho jsem, ani tak jsem ho neviděl. Jako předtím jo, ale jak jsi vystřelil, tak už tam dávno nebyl pro mě. Já jsem tady přebíl, takže já jsem dnes postřelil, jestli jako běžel dál nebo zdrhl někam do lesa. Takže já teď nevím vůbec, kde je. A jestli jsem ho sejmul ve vodě, tak já nevím, jestli vypluje, vole. Tak jako břichem nahoru jo, ale už se k němu nedostaneš, myslím. To je super vědět. Dobré vědět. Nemáš za co. Se obávám, že budu spát teďka. Tak jestli spí, tak jsou tam vzadu. Jak jsme byli. Kolik je? Ještě ne, ještě... 18.36. Tam byly až o 20.00 tam vzadu. A tady nic nevidím. Tady někde určitě taky bude nějak, a když oni jsou spíš takových těch... Takových těch lagunách. No, tady už to je podle mě moc hluboký není, a tady hlavně jako nenajdem v té vodě, vole. Tak se vracíme. Jo. Já se aspoň nakoupím zatím ty. Náboje nějaký. Mám dva náboje, tyhle v pušce, to asi půjdu nakoupit, ne? To určitě. Náboj no to stoprocentně. To bych asi nic netrefil. A tak trefil bys, no ale. A spíš nezabilo si. Tam se by nějaký čistý průstřel. To možná byla i chyba tady střelit do toho. To něco máš? Jo, řekněme, že tady mám dva aligátory, kteří tady běží. Tak to možná ten jak mi zdrhl, no. Ty krasot. Já střelím koltem, víš? A takhle. Myslíš, že to koltem zraníš? Pak jako dostal docela čočku, ale myslím, že mi běhl do vody. Takže mám to teda do tomu baráku. To je pazmrt. Škoda, no. Kluci mi tady tři vběhli do vody. Ale je hustý, jak jim svítí oči. No, je to docela děsivý, jako když tady jdeš a najednou kolem sebe slyšíš takový šustění jenom. A jako docela solidní hororovka, no. Jako nábor se... Ještě ženoví tebe, jo. No. Tady krve jak prase za sažení kritického orgánu, ty brďo. Jo? Jo. Teď už tě umřel, no. Akorát to bude chvilku trvat, no. No právě, kde já mám vědět, kde on se vymrví. Já jsem možná taky tam to zabil, ale nevím jako kde je jeho tělo třeba. Já tady zkusím schválně se schovat. Budu přestírat, že tady nejsem vůbec, oni třeba vylezou. Ty máš náboje? Jo, mám 12 v koltu a do normálního mosina mám 30. A ještě no, 16 do muškety. Já mám se do ty pušky, no. To máš docela dost, no. Ty brďo, ale kritický orgán dostal na ložíno jak svíňa ten aligátor. Jo, očividně ví o mě ještě, tak já se schovám.
dovednosti. Tak si dám nějaký dovednosti, mám jeden dovednostní bod. Schopnosti. Přesnější. Aha. To jsou jako perky, nebo kde to je do prdele? Vylez ty kurvo. Já jsem ti zasáhl kritický orgán, koukám na tu krvavou skvrnu, co jsem díky tobě vyrobil. A, žbluňk? Pozor, žbluňk. Ty brďo, jak mu svítí v oči, to je hustý. To by mě zajímalo, jestli alligátorovi skutečně tak ve skutečnosti svítí oči. No, to je. Tak to je daleko to baráku, je docela dost. Tyvo. Aha, musím tam je zabrat, no to pak máš rychlý cestování, když to otevřeš. Tak jsem to zabral. Musím mě všiml a zdrhl do vody, je to možný? Tak mají nějaký náboj přímo do toho, nebo asi nemají, veď? Jako dobrou průraznost, který by byly přímo na aligátora. Já jsem rozhodně si vzpomněl, že mám optiku s nočním viděním. Mám aligátora. Achievement! 3 zásahy, 84% do levé plíce, to bude ten kritický zásah. Potom do pánve a teďka do svalu. Šest, dva, šest. 4 až 8, 4 až 8. Konečně, ty brdo. To odměna za skore z pistoli 23. No já vím, jsem tady do toho šel jak kovboj, tyjo. 2 až 9, 4 až 9. Průrazno 40, tak to. Tyjo, já to nemám. Koupím tady ten, koupím. Se nábojů. Jak se mění náboje v té pušce? Musíš jít do inventáře a vyměnit to. Jo, inventář. Puška. Nice, a dám tam. Tyhle nemám inventáři. Tak je nemáš ve skladu, máš je ve skladu? To je možný. Jo, ve skladu něco je. A doporučuji si koupit optiku a dalekohled s nočním viděním. Jako... Tady mám nějakou jinou pušku, tak počkej, asi hodím do... Možno by se ti to hodit. Je trošku lepší než ta moje. Přesnost, no to je na hovno přesnost, tak počkej, tady hodím. Už to nemůžu vzít ty náboje do prdele. Jo, už to jde.
A tady jsou zdarma náboje, tak já možná koupím ještě víc tady ty do té pušky, jak jsou zdarma. Koupit a koupit. Klad. No. Tak. A koupím ještě nějaký další ty do pušky, nějaký. Já tady objevím nějaký místo, co tady je. Koupím ještě kousek ode mě. Jelen, ty brďo, vábí teď v noci. Že? Že jelen teď tady v noci vábí, to by mě zajímalo, jestli to zvíře skutečně v noci, když přece v noci jelení spí, ne? No. Když přece nevábí. Specialista. Jasně, na noční kluby. na noční laně. Šiva rovnaj. Někde u řeky. Jo, vidím ho. Ajzla, je ve vodě. Tak on tady varovné volání, ty brďo, a když tady zevluju, tak nikde nikoho nevidím. On je tam ve vodě. Musíš víc než kilometr ode mě. Jo, tady. Co nevidím. Teď jsem ho ztratil. Ajajaj, kde jsi? Máš? Jo. Vystřelil jsem po něm. Snažil jsem se vystřelit do té plíce, když jsem ho zranil toho předchozího. Prčit. Hej, to je dementní, ty vogo. Jako, kde to je? Krása. Tak já jsem ho trefil. Já jsem ho ani nevím, jestli jsem ho trefil, ty blido. Jestli jsi ho trefil, jo? No, protože já tady nenašel vůbec nic, jak kdyby ten aligátor tady v životě nebyl. To snad nemyslíte vážně. Tak taková dělostřelecká příprava. A nic z toho. A ještě začalo chcát, aby to nebylo málo. Ale aspoň tě neuslyší. A to trošku tlumí. Ale jsem vzteklej teďka, protože tady byl aligátor. A já po něm vystřelil. A kde je? To je portul. Ha
tak jsem byl na něho připravený, tak jsem vystřelil a on něco udělal a já ani nenajdu blbou, ani kapičku krve nenajdu. Cheatuje ten aligátor. Bože, já jsem našel tu krev. Žádné zasažené orgány. A teď jdu zabít medvěda. Počkej, tady jsou medvědi. No. Medvědi. Tak ne, tak nějakýho to kloucha. To docela zasadí rozdíl. Ty vole, ho trfil. Fajere, já ho trefil. Ty cheatuješ. Já jsem mu dal možná na one shot. Ty cheatuješ. Ty jsi domluvený s tím kolouchem. Ne, ne. Jo, jo. Ty jo, fakt medvěd černý. Tak o jakým kolouchovi to mluvíš, ty? To je docela zásadní rozdíl, jako v těch dvou zvířetech, nemyslíš si? No, tak trošku jo, no. U nich rozdíl je. Zatím jako, tak půjdem asi zpátky, ne? A ty jsi už někde úplně dole, ty jo. Čekal jsem kolem sebe, slyšel ťap ťap ťap. Ťap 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 ťap. To je křepelka. A možná ty červený jsou, že tam byl ten zvuk asi možná, ne? Možná ty červený, nebo ty červený jsou, možná jsme tam něco ulovili. Jo, to je ono, že jsme ulovili. Tak zpátky lovit ty krokodýly. Aligátory. Ha, ha, ha. Bože můj, tam je pálba zás. Doufám, že jsem ho trefil. Tak asi pět neskačil. Výstřelů, ty bril, doufám, že jsem ho trefil. Tyhle, to je hajzlo. A. Jsem běžet, no. Čela naslepo. Achievement. OK. Akorát ho ztratil asi, ty vole, já ho nevidím. Já zkusím vystřelit třeba tamhle. Normálně jako ty bych chceš vyplašit normálně celou rezervací nebo co? No sorry, už mi došly náboje zase, vole. LOL. LOL.
A on uloví medvěda, který ho považuje za láň, vole. Tak já ne, v tuto chvíli si říkám, kdo je z nás větší měšťák, kdo je. Ale já jsem ti říkal, že tam jdu pro medvěda, ty jsi mi nevěřil, a říkám, tak nic, no. Já jsem jenom položil otázku, zda jsou zde medvědi. A ty jsi mi řekl, no tak to bude asi láň. Nebo co jsi to říkal? No, takový ten medvídek. Jako... Ten mýval, jak tady furt skákal. A mýval přece není medvěd čert, nebo je? Ale tady další nějaký. Aligátor u mě. Vole, tak já jsem si vybral špatně povolání, normálně. Jsi si vybral špatné povolání. Tady běháme kokot furt. To je tady křičí. Se mě bojí. Jo no, strejda Deren ti neublíží, že jo? No. Jo, ne přede mnou přímo. Kluci, ty vole, už cipněte. A jde, tady jich je tak pět, ty vole. Ach jo. To je to tvoje hnízdečko. No, hnízdečko lásky, já jsem se spletl, já jsem šel úplně kam jinám a vidím, že tady mě trolí ti krokodýly. Zdraj mi. Kurá, na mě utočí. Je dole. Já se z něho zvensnu. Pojď, fajn, tady je. Ach jo. Jak já mám zabít v té, teda vylutovat v té vodě? Tu kraken. No, můžeš zkusit k tomu dojít, ale myslím si, že... Já tam hodím lepší munici, asi nehodím, protože ji nemůžu. Kam se cílíš furt? Já nevím, z mýho pohledu střílíš do vody, jako. Jo. No. Myslíš, že tam byli, bo. Tady vidíš, tady mám jednoho. Trošku je blbý, že mu ještě i teď svítí oči, teda no, to úplně nechápu, ale... Ty jsi to taky trefil. Aha. Ty jsi mu dal 31%. No vidíš, tak to je ten, co jsem mu zasáhl. No, někdy, ty jsi zasáhl do tlamy, někdy už je o něm brzo. Na do tlamy, to je on! To je sráč! Tak jsme ho potkali! No to byl on, jak on otevřel tlamu přímo proti mě, já jsem ho vypálil. No, ty jsi mu dal za 31. Já jsem mu dal 21, pak jsem mu dal 9, 9 a 9. Jej! A druhou střelu jsem mu dal 17. Druhou střelu? Jo. První si dal... Já nevím, jestli tam můžeš se podívat, to asi nejde. Teď, když to držíš, tak ne. No, já nemůžu pryč, ale...
Tak třeba zmizí, až ho potvrdíš. Je možná to vložit úlovek, ale to asi nemůžeš kouknout. Jediný tam je vypreparovat, ale na to nemám prachy. Tak jsem rád, že aspoň jsme ho našli, toho Lulina. Co mi zdrhl na začátku. To něco bylo, ne? Tady se něco hejbe, ty vole. Kde? Ty tady v té vodě něco nevidíš? Tady něco v té vodě je. Tady. Asi ne. Krmelec. Pro aligátory. Ale mám jednoho. Tamhle. Blízko nás, ale mrtvej asi. Čekej, podívám. Kde? Je mrtvej. Tady. Tady je mrtvej. Ty jo, Derene, tak ty jsi prostě lovec aligátorů. Ty jsi zaklínač aligátorů, vyloženě. Já si říkal, co to tady leží, ty vole. Tady něco svítilo. Chceš se podívat? Třeba to je nějaký tvůj zase, který ho si trefil. Deren. 6 zásahů. Nejvíc si mu dal 64% do játer. No. Tak to se vyplatilo. Aha, tak ty ho ulovíš a já, když ho potvrdím, tak ho získám já ty body, no tak to sorry. Ne, tak pojď, no to nějaký, ale jako dostal jsem nějaký peníze a nějaký odměny. Jo, tak já jsem taky dostal, když teďka měl toho, kterého jsem zasáhl. No, je to asi blbě vymyšlený, no. Kdyby to asi měl věci, který tam dal asi největší poškození do toho. Kladu jsem koupil náboje, no. No jasně, potká dun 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 dun, za chvilku se začne tady ozývat. To bych si vzal tak 50 těch, ty. Nechceš si udělat rovnou kulomet normálně? No, to bych mohl, no. Trrr, vždycky jenom brrr, brrr. Kolik mi bude stačit jak 50? Jo, tak to na chvilku ti vydrží. Počkám, já se nemusím dát do inventáře, z inventáře. Takhle. Tak. No. Tak něco je. Teď jsem ho tam a odešel a on začne střílet, tyhle. Tady je asi hodně. Ty zašeptáváš krokodýlu toto. To jinak není možný. Vyvolávač. Ty vogo. A ještě navíc ti aligátoři jsou tak blbí, že se pohybují tady u světla, u osvětlenýho baráku. Okej. Bylo tam meso? Ne. Ale v tuto chvíli už bych se nedivil, kdyby si narazil na mrtvýho slona, jako v... Bez komentáře, jako. Nevidím. No. Myslel, že tady byli, ale tak asi tady nejsou. A spíš nevím, kam jsem zlatan, jak jsem tady po něm střílel. Ten se potopil. Já můžu třeba zůstat v té vodě? Třeba jsou sklony v té vodě. Takže když tady třeba počkáme, jak se vynoří. Tak já čekám teda. Nemyslíš? No určitě. No tak já jsem takhle čekal u toho jednoho jezera.
Jako tady mají napsané, že tady by měly být od 20.30 do půlnoci. To máme dost času ještě. A sadě se konu zatím do baráku a ty to budeš jasně, vidět, ne? Jasně, při tvým štěstí dojdeš do baráku a tam tři aligátoři. Dobrý den, pane Derene, prosím, ostřelte nás. Mám 40 na náboju, to by mělo stačit. Jo, na dva aligátory. Tak je, může být, no. Ale to je něco bzučí. Jestli jsem něco viděl. To, u toho mostu vypadá, že aligátor. Jo, je tam. Je tam vábení. Jdeš taky? Du. A jde? Du. Já tady vábení tady. Takže na tom mostě, ty vole. Musím takhle obejít. Jak kde je, ho nevidím. Ale co to tady je? Tady je ten mýval severní, vole. Mýval... Jsem myslel, že tam mýval ten medvěd, vole. A tohle, co tady něco je, vole, nějaká křepelka. Ty vole, křepelku vydat v lese, to nechceš, vole. A hele, něco jsem tam trefil. Proč mě to nepřekvapuje? Ale asi jsem to nezabil, ale... To něco běželo? Ale můžou tady spát nějaký medvědi? Určitě. No, tak možná tady vidím vole 7 medvědů. Co je? Ne, jako prostě... Ale tady fakt je 7 medvědů leží. What the fuck? To je do prdele. A hýbou se? Nehybou. Možná jsou buglí, jako já tenkrát ty... Tak ne, tak to není, tak sorry, tak to je nějaký prase asi. Jo, prase. Divočák, jako. Jo, možná jsem ho trefil. Jako spal, tak jsem ho trefil. Tak velký. Já jsem si to slovo medvěděl, to byly prasata, když spali normálně. Nějaký celý stádečko. Honestly, I can't blame the little guys for making the most of things. They're just as adaptable as us humans, but they get crap for it. Že by to chtěl jedno aligátor a spokojenost. Okay. Okay. Prase jsem asi neulovil, no.
jsem ho ztratil. Myslíš, že v těch širokých řekách budou aligátoři? Určitě. Můžu používat loďku? Jo, můžu? Přiznám si, že nevím. Jo. Dal jsem interakci a jsem na druhé straně. Jsem tady v nějakém stanovém městečku. Ten mýval vběhl do vody. Tomu nerozumím. On běží ve vodě. Když jste nějaký oboživelný, jo. Pesy asi nebudou. Aligátoři. Medvěd černý. Jsi něco objevil? Jo, jdu za mývalem. Já tady zatím našel budku. No kurňa, tak jako mi říkají, že to žený aligátor není, ty vole. Až 25%. Kde leží mrtvej ten mýval? Kolikrát jsem ho sakra trefil? Je to nějaký medvěd, ty vole. A mám ti ty medvědy, vole, zasrany. Se ukaž. A nevím, jestli jsem ho trefil. Hlavně nevím, jestli, jak se dostanu přes řeku. Ty brdo, já jsem ho trefil. Do čumáku. Svá lepka čelist, všechno na sračku. A on běžel s tím ještě asi 200 metrů, více jak 200 metrů. 400 metrů, nechápu. Já jsem ho tady asi zabil, to medvěda. A já jsem nedostal na tu druhou stranu. Na kterou druhou stranu? Jo, ty jsi už takhle daleko. No. Jsi ďábel. Já tam u toho otazníku nahoře byl. Jako zatím se na žádný nenarazil teda. Ale tady nějaký bod? Tady něco je, ty vole. Již postřeleno. Tak, tady si mám bod. Aligátor, tady je od 6, od rána. To asi nebude. Náš čas. Tak je 11 večer.
A další medvěd. Já spíš potkávám medvědy teda. Ale jsem na druhé straně, to jako, co mě nechce střílet po něm. Můžu se někde přespat, nebo to asi nejde? Nebo jo, počkat nějaký čas? V baráku můžeš, no ale vzhledem k tomu, že jsme v vůťáku, tak nevím, jak by to fungovalo. To asi bychom museli oblast na stejně. Kam střílíš, pro boha? Ty Falcon jsem tady měl zdarma. No, pojď zkusit do toho baráku. Tady bzučíš? Já pískám. To bylo jak nějaký páření, ty vole. To pejska máš? Však jistě. Hej. To je co? Až na to nejsme sami. Já asi pejska nemůžu. To by stačí ti aligátoři. Já bych musel mít tak dalecečko. No, nejde to. No, ale to je... A počkej, odpočinout si, jo? Jde to. Jo. Tak dávám 5,54. OK. Ale máme. Jsou tu fajre. To u toho Zetka. Že půjde doleva. Roger Dodger. Zkusím trefit, jo? Mhm. Já ho teda moc nevidím, ale... No. Trefil jsem ho? Já ho ze své pozice nevidím vůbec. Tamhle. Jo. Prosím, umři už. Co to chytil? To asi nebyl. Ten druhý byl asi blbej, ale ten první myslím, že jsem trefil. Možná to bych, jo? Jsou dva u sebe, ty vole. Teď dostal zásah. To jsem viděl, ale. Moc vysoko. Kurně, asi dead. Tak není.
někde pohnul, teď někam šel. Tam volá teď. Ty jsou těžký, ty aligátoři. Přepijem. Já jsem tak vyplitil tak 30 nábojů do nich teď. Možná bych měl dělat větší recoil, ty vole, já to tam střílím jak... Jo, je tam někde. Vidíš jo? Jenom vidím, jak zvou. Jo. Tamhle vzad. Jo, trefil se. Jo, trefil, zdrhá. Je dole, je dole. Super. Je, kouknu. Vypadalo, že byl dole, když jsem koukal sniperku. Ono tak hledem. Jo, je dole. Dobrá práce. A tady další. Ukal mu hřbet do prostředku. Dám zabije dalšího? Určitě. Tam ztratil. Musím přejít. Půjdeš pro tu mrtvolu, nebo? Jo, jdu. Já jenom hledám místo, kde bych mohl přejít bez toho, aniž bych se začal topit. Vypadá to, že ten zbytek, co jsme tady střílali, tady byly tak dva, tyjo. Tak nám asi zdrhli někam, nevím kam. Možná nám to dovolí jenom jednoho. Ty přecházíš přes tu plnou vodu? No, já jsem teďka na tom prostředním ostrůvku, ale žádnou mrtvolu tady nevidím. Tady na té druhé straně musíš přejít. No a to tady byl můžeš. Jeden přece, ne? No, no, jeden, no. A teď další jako... Hele, tady jeden. Tady. Jedna teď čumí z vody. Víš jo? Ne. Aha. Tady. Jo. Teď dostal ty úplnej zásah. Jo, ten je mrtvej. Nice. Jo, mrtvej. Tak já ho beru, jo? Jo, jo. Pak je na druhé straně další. Trefil se celkem 6krát. Já ani jedno. Ale už nemám skoro náboje zase. A kam jsem ho trefil? Všude možně. Počkej, já jsem dostal taky odměnu za skore puškou, tak nechápu, tam byl všude jenom deren. A tady to asi trefil ty. Já ho trefil sval po první střele, 10%. Druhej ty, 28% sval. Pátý svý střel si pak dal ty taky, to si dal do levý kosti a vnitřel z těch 6%. Jo, přijmout.
No jak vidíš, úspěšní lovci. To je pravda, normálně teď... ...je krájíme. Jsme si mohli nějakého vykuchat, teda vystavit. Však já mám vystavenýho. Jo, ty máš tolik peněz? Měl jsem, no. Nebo respektive to je nemusíš vypreparovat, to stačí jenom, že si ho vystavíš. Jo, mám pocit. No, tam je vlastně uložení, no. No, tak asi tady tu oblast jsme asi vyčistili, no. Už se sem žádný aligátor neodváží přijít. A ty jsi docela nebezpečný s tím koltem v ruce, jako. Jo. Vypadáš danger. Danger. Pravý zalesák. Když jsme si pěkně zalovili, můžeme lovit něco jiného zase. Za slona. Sloni to ještě nejsou, ty. Zatím teda, jo. Když nevím, teda na slona bys potřeboval už docela jako kůlovnici. Tam stačí dobrá, do středu lebky a máš to. Jo, tak pán má už zkušenosti. No, tak nemám zkušenosti, jenom ve filmu to většinou je, tak já nevím, jestli v těch filmech to je to pravdivý. Jasně, klasika, já nemám jenom zkušenosti a teď jsem čekal se slonama, já mám zkušenosti s lovením lidí. Fired, máš 10 vteřin, aby zdrhnul. Ty normálně, já se začínám... Hra se změnila na hororovku. Jako, bylo v noci, slyšíš kolem sebe výstřely a jenom se zve. Deren jak šeptá. Utíkej, prasátko. já si připadám nervózní v tu chvíli. Máš pejska, ale... Měl jsi zavolat to auto, když máš ten... Já nemám DLCčko taky. To taky nemám. Taky mě to vyfakovalo. Aha, to je něco? A to je ten mýval. Mýval, pacha! A my držu, bů. Tak mýval jsem je moc lovit, nechcete, jen taky malý, ale v tom se ani nevidím. No tak je agresivní. Na mě neutočil vůbec. Hele, spatří zvíře. Dělá ty vole, to co... Počkej, já ale si jsou vzadu. Počkej, já si schválně... Dej mi šanci na první výstřel, jo, asi lehnu. Tamhle, vidíš jo? Ještě ne, já tady mám trávu. Si lehnu jako profesionál, musím se proplazit někam extrémně daleko, abych mě ta dráva nezavazela. Další, jsou tam dva. Vejš. Teď trošku asi níž. Tam leží, vole, co dělaj? Serou na nás, normálně. Kde to byl? WTF? Co to je? Ne, on se hýbe ten jeden. Jo? Jo? Teď ho mám za stromem, teď ho nevidím, ale hýbe se. WTF, já vidím, jako kdyby tam chcípl normálně. To možná trefilo. No. Tam podívat, no. Tak ne, tak se hýbe, jo. Co byl dneš, jo. Byl asi buglý ten dalekohled. Legendary Marksman, teď jsem ho trefil. Jo? Jo, dostal jsem achievement. Nice. Taky zkusil. Ale hýbou se oba, takže jsem ho jenom hitnul. A pohni, jestli chceš střílet, protože už jdou pod hlavu jdu. Jo, ty střílíš po někomu úplně jiným. Doporučil bych si lehnout.
Vle. Nízko střílíš. Nízko? Mhm. Tak teď vůbec nevím, kam jsi vystřelil. Teď to bylo přímo na něj. No, už ho nevidím. Ale je vidět trochu víc vpravo, kluk. Už mi už je náboje. Tak je to na tobě. Jo, označil jsi, já uvidím. Ale tam jde, tam vykoukl. Je u stromu. Označ ho, ty ústro, je. Teď se potopil. Potopil se. Ale byl někde tam u těch stromů, ale teď se vynořil zase. Já nemám zamířeno. Kam doleva? Splouvá doleva. Nebo můžeme jít blíž jako, nemusíme střílet úplně z brutální dálky. Jdem. Tam vzadu, doleva. A plazí se, asi možná se to trefil. No tak možná to bude, víš co, ten co jsem dostal ten achievement. No. Jako plazí se fakt pomalu, tady tam je kouka, tam je, označený. Tak vydejchej to. Víš co, já na něho střílet schválně nebudu. Já ho mám vystřelit, já ho mám na mužce. No tak jestli máš. A no, kušel to kašlu, tam někam odpůl. Už na tom kašlu, někam no, odpůl. Tak trfal jsem ho. Viděl jsem, jak tam myhl. Je tam pořád. Běžíme. Jo, je tam. Je tam u těch dřev, teď se hejbe, teď jde někam doprava. Teď běží přes planinu. Označil jsem. Je někde ve vodě teď. Už tam spray. Hledej stopu, šmudlo. Stopu je krev, tak se ukaž. Krev tam máš? Jo. OD stopu je krev. Míra krvácení, velmi nízká, teď se chudák zasekl. A, už se odbagnul, výborně. Podle mě bude tam někde za těma... Vzadu za těma, jak, za těma stromama, na druhé straně. Protože jsem ho tam viděl naposled. Ale nevím, jak se tam dostanem. Na už jsem mrtvej. Kdo? Runefire byl někde tam, je. Já tady mám stopy krve. Jo. Akorát, že vedou do vody, no. Já se podívám, kde můj instinkt říká, že by mohl být. Je tady, pořád. No, viděl. Zdrhá na to, na západ. Mám ho? Jo. Zdrhá na západ. Jo, je na západě. A jakože pluje, nebo? No, ve vodě.
A jsou tady stopy. Čekám na tebe. Tamhle, mám ho. Označil. Víš jo? Bo chceš ho označit? Okay. Ne, to ne je teď tamhle. Za stromem. Aha. Tady možná ho uvidíš, tady ty strany. Tady jde vidět, no tady už nejde. Ty zalezl nějaký strom tam. Co musím vydejchat. Trošku blíž, no. Tady víš, tady jich máš jak nasráno těch stop. Aha, to bylo prase, mám tak něco. No to mohlo být taky slušně vyděšený, když tady kolem něho proběhl takhle krokodýl. Aligátor. A další. Taky volání. Vábení. Pojď si to se mnou rozdat. Tady jsou stopy, tak tady tudy musel jít. Tady další stopa, tady prošel. Jde blízko. No tamhle, u mostu. Nebo pod mostem, hned. Takže bezdomovec. Myslím, máš označenýho. Víš jo? Ne. Teď? Jo, z téhle strany mostu. Uhni. Pod mostem. Koukám hlavič, hlavo. No právě. Teď je za mostem, no. Za tím sloupem. Teď to nevím, jestli je reálné ho trefit. Navrhuji oběhnout. Přicházím s nabídkou kvalitního flank manévru. Ty, já ho nevidím. Je pořád pod tím, jak tam byl. Tam mu kouká. Vidím tak, jenom taky malý kousek, mu tam kouká hlavy. Ty tam vystřelím, jestli chceš. Počkej, ale kde? Jako furt vlevo toto? Tady. Bo to je buklá vizolace. Tam nic není. Já nevím. On se ponořil a najednou ho jako... jsem neviděl. No jako to je nějaká stopa. To je krmelec. A co je tohle? To je krmelec. Malec, no. A tady vrčí ten pes. Přijde ti to tady povrč. To je podle mě pes schovaný ve vodě někde, ten určitě, vole. Máš granáty? No, tak já nevím, jestli můžeš prostředit tady vodu. To asi nejde, ne? Tak jako teoreticky jo, ale...
Vem. Na konec se to nehejbe. Nalezen trus. Doufám, že tady nebude vytvořený dalšího posedu. No je, tož... tak půjdem k balíkům a... Už asi půjdeme spát, co? No, půjdeme spát. Už nic nevydržíme. Kde jsou ty doby, kdy jsem pařil vovko do jedné ráno? A k té paměti hodnost jenom. No, tak... Lov na cokoliv, no. Jsme ztratili, no. Ale tak já myslím, že jsi zastřídil ze skiny. Jo, tak jako zastřídil, náboje jsem všechny prošustroval. Mimochodem. Tímhle se dá taky lovit. Jo? No, sleduj, hele. Krása. No a teď sleduj tu animaci. Pěkná. Vlastně nejde. Neplatný cíl. A ti zaspívám. Zakokrhám. Tak to potom jo. Se mi bojí, jo. Já ještě vyskáču a můžem končit. Tak, život měšťákov.